hezké sobotní odpoledne. Vítejte před začátkem zápasu 30. kola mezi Kladnem. No a Plekanec nabírá rychlost. Plekanec jede na Krále. Plekancova střela, ale Král drží. Plekanec. Má tam Machače. Machač oslabení. Výborně Král. Dobře zahrána a využita, protože právě teď končí, ale Plekanec ve velké šanci. Tomáši, vítej v Kladně. Tomáš Plekanec otevírá skóre zápasu s Litoměřicemi a to je návrat jako hrom. Tomáš Plekanec. Kružík. Redlich. Kružík, gol! Daniel Kružík zvyšuje na 2-0. Využil toho, co se nepovedlo Redlichovi. Také toho, že nebyl bráně. A ten zkrátka hodně pomůže při oslabení. Teď je Svetlund tady v šanci. Zkoušel. Redlich. Redlichova střela, je to gol, 3-0. Tomáš Redlich nachytal Krále v nepozornosti. Našel si místo u bližší tyče. Oba hráči dostali 2 minuty za hrubost. A gol! Skvěle trefený horní růžek Tomáše Kauta, nebo Tomášem Kautem. Trefený horní růžek brány Tomáše Krále. Pavlas. Pavlasova střela. Minulá horní tyč Cikánkovy brány a přeci jen kladenský brankář přichází o čisté konto. U bližší tyče měl Cikánek dobře pokryté. No a přeci jen přichází ještě jedna litoměřická odpověď.